Dobrý den, vítejte v pořadu Nejsi v tom sama, kde bych dnes ráda přivítala expertku na erotické pomůcky a ženskou sexualitu vůbec, Veroniku Kubíčkovou. Dobrý den, Gabi. Veroniko, jak se k takové profesi člověk dostane? Nebo vy, jako žena, jak jste se k tomu dostala? No, tak za prvé úplnou náhodou, za druhé zvědavostí a touhou po nějaké první pomůcce. V podstatě jsem potkala sestru majitele růžového slona a ta hledala někoho, kdo otestuje Venušiny kuličky při sportu. No, a takže jsem se na to jak kdyby. Upozorníme jen, že růžový slon je obchod s erotickými pomůckami, takže vy jste se stala testerkou erotických pomůcek. Tím to všechno začalo testováním. No. Takže ze zvědavosti, co vlastně taková sex expertka potřebuje mít k tomu, aby tak testovala erotické pomůcky? Tak jak už jsem řekla, byla odvahu jsem, asi. Tak jako ano, ale taková touha jako vůbec něco zkusit s erotickýma pomůckama. Takže vůbec touha něco změnit, vyzkoušet, co to vlastně dělá. No a takhle se to začalo všechno nabalovat. Takže začalo to Venušinovými kuličkami a postupně přibývaly další a další pomůcky. No a vlastně takhle už testují nebo věnují se sexualitě vlastně už 7 roku, no. A jakým způsobem to teda to testování přerostlo to někam do té sex expertky, takže co ještě teď navíc jako k tomu testování děláte? Tak vlastně to testování odstartovalo to, že jsem poznala hodně erotických pomůcek, zažila jsem je vlastně všechny ty pocity skrz svoji sexualitu a potom vlastně už byl spíš takový ten odborný dohled na to, které pomůcky komu by mohly dělat dobře, takže teďka vlastně od toho testování jsem se dostala k tomu, že mám pod sebou hromadu testerů, kteří jako testují zároveň se mnou, kteří dávají zpětné recenze, zpětné vazby a vlastně kdyby je tam takový ten dohled na to, která pomůcka bude zařazena na náš e-shop, pro koho bude dobrá a vlastně umím jak kdyby vyhodnotit, co komu, která pomůcka přinese, komu v čem pomůže, komu bude jakým přínosem a podobně. Tím pádem po těch letech, co to děláte, tak jste se setkala s mnoha ženami. Jakým způsobem tedy české ženy třeba vnímají sex? No pořád je to takové jako, ne že tabu o tom mluvit, nebo ta ženská sexualita je pořád nějakým způsobem potlačována. Hlavně ženy málo myslí na to, že mají možnost prožívat úplně stejně při sexu orgasmus jako muži. Jo? Některé si ho dopřávají, ale některé stále ještě tápají a neví, anebo nevědí, jak na tu svoji sexualitu, neví, čím by se mohli uspokojit, jak by k tomu mohli dojít, kolik vlastně těch orgasmů je, jako to tělo je úplně taková jeskyně možností neprobádaných. Za ty roky se to nějak nezlepšilo, nebo vidíte progres třeba v tom? Trošičku jako progres tam je, protože už se překlápí ta rovina, kdy žena trošičku má povědomí o své sexualitě, ví víc o těch pomůckách a vlastně i skrz růžového slona se snažíme nějakým způsobem čím dál tím víc tlačit na ženy, aby pečovali o své tělo, aby se starali i o své potěšení a o svůj orgasmus, aby to nebylo jenom taková ta péče o toho partnera, k čemu jsme my jako byli kdysi i vedení, že jo? Nějaká rodinná výchova, péče o rodinu, rodičovství, manželství. Pořád tam jako byla ta péče o manžela, ale nikdo nemluvil o té ženské sexualitě. Jaké pomůcky teda ty ženy nejvíce vybírají nebo jsou nejoblíbenější? No tak jako, tak jak jsem začínala já kuličkami, tak to je první věc, po které neskušená žena, která chce něčím začít, třeba sáhne. Potom hodně vibrátory a v neposlední řadě, což je teďka úplně snad na vrcholu všeho, jsou potlakové pomůcky na klitoris, takže womanizery, satisfiery, takže to je topka. Musíte těm ženám i nějakým způsobem radit, jakým způsobem ty pomůcky používat? No, jako, tápou v tom? No, některé ano a hlavně je těžké vybrat nějakou svoji první pomůcku, protože žena neví co, nemá s tím třeba zkušenosti. Takže od toho, tím, že to sami zkoušíme a testujeme, tak veškeré informace dokážeme dostat do popisu dané pomůcce, píšeme články a vlastně snažíme se tu cestu k tomu vibrátoru nebo k té první pomůcce tím, že nám usnadnit.
Tak ta ženská sexualita je hrozně jako komplexní záležitost. Co všechno žena potřebuje vlastně, aby se uvolnila, aby to sexuální vnímání pro ní bylo nejintenzivnější? My ženy hodně vnímáme všemi smysly, takže potřebujeme trošku sluchového vnímání, takže nějaká třeba příjemná hudba, potřebujeme vnímat i čichem, takže pro nás je důležitá i vůně partnera nebo toho prostředí. Vizuální podpora, buď to některé oči mají, ženy mají rády zavřené oči, některé se rády dívají na toho svého alfa samce, kterého mají před sebou. Takže zapojení všech smyslů a důležitá jako pro ženu je předehra. To jako možná je to pro někoho kýč, ale ženy to opravdu potřebují, protože v podstatě my máme velkou část genitálií schovaných uvnitř. Ne jako muži, kteří mají všechno zevnějšku. Vlastně vykukuje jenom malá část klitorisu a zbytek je vlastně uvnitř v těle. Tím pádem je horší nějakým způsobem se k tomu dostat a stimulovat. Proto my potřebujeme zapojit úplně všechno, co s tím souvisí. To je to, co ten muž může udělat jakoby fyzicky. Jaká třeba jako psychická podpora toho muže je důležitá pro tu ženu, aby se cítila sexy a uvolněná právě s tím partnerem? No tak především muž by měl s tou ženou komunikovat, co je a co není v pořádku. Stejně tak podporovat tu svoji ženu v tom, že je v pořádku, když jí to třeba trvá déle, protože některá žena opravdu potřebuje mnohem delší čas než kterákoliv jiná nebo jakýkoliv jiný muž. Takže nějaká ta komunikace mezi těmi dvěma partnery, aby fungovala, a dát té ženě najevo, že všechno, po čem ona touží a to, co chce, je v pořádku. Jo? Ne všechny ženy snadno dosahují orgazmu. S kolika takovými ženami se ve své praxi setkáváte a je to hodně běžná záležitost? Není to naštěstí až tak časté. Občas se najde žena, která problémy má, a to nejenom s orgazmem, ale jsou i ženy, které třeba trpí vaginismem, mají vlastně problém vůbec mít sex se svým partnerem. Takže to není jenom otázka orgazmu, ale v případě, že taková žena je, a jak jsem řekla, naštěstí jich není až tak jako mnoho, tak existují pomůcky nebo prostředky, jakým způsobem ta žena toho orgazmu dosáhnout může. Protože fyziologicky tělo je nastaveno, že orgazmu dosahuje. Jenom ta žena jak kdyby neví, jak na to, anebo je někde psychicky blokovaná. Takže podle vás každá žena je schopná dosáhnout orgazmu? Ano, já jsem si jistá, že ano. Jenom prostě neví, jak na to, anebo nemá ty správné prostředky. Mě jenom teď zaujalo vaginismus, jestli bychom mohli vysvětlit, co to je a o co se jedná. V podstatě vaginismus je porucha, kdy žena není schopná do sebe, dovnitř do vagíny, něco strčit, zúží se, vlastně semkne se, takže má bolesti při průniku penisu nebo jakékoliv jiné penetraci. A s tímhle je také možné pracovat? Ano, na to existují vaginální ženské dilatátory, které jsou odstupňované velikostmi a žena je schopna takto trénovat a postupně vlastně si zvykat na to, že do sebe dává nějaký předmět, až postupně se třeba propracuje k tomu partnerovu penisu. Jaké pomůcky třeba vy speciálně doporučujete na trénování toho orgazmu? No, tak řekla bych, že nejlepší jsou vibrátory, které rozvibrují v podstatě a prokrví klitoris. Ale když někdo i s tímto má problém, nebo jsou ženy, které mají hodně citlivý klitoris na dotek, takže ten vibrátor v podstatě na něm nedokážou udržet, tak potlakové pomůcky jako právě womanizery jsou tak jemné a tak jemně stimulují, vlastně jemně nasávají klitoris, tak jako třeba ústa partnera, takže žena vlastně tím jemným podtlakem snáz dosáhne orgazmu. Jak velká úspěšnost třeba je, máte to nějak změřeno? No, konkrétní čísla nebo měření teď asi neřeknu, ale mám zkušenost se ženami, které jsou třeba i v přechodu, které třeba mají i po
operacích, že přišli o různé vnitřní části, jako dělohy, vaječníky, a i přesto prostě toho orgazmu dosahují. Takže ta úspěšnost je opravdu hodně veliká. Ještě jako se nám nestalo, nemám s tím zkušenost takovou, že by nějaká žena s tady těmihle pomůckami nedosáhla orgazmu. To je fakt úplně minimální, zanedbatelné procento. To je skvělá zpráva pro všechny ženy. Řekněte mi, může taková sexuální pomůcka pomoci v partnerském vztahu? Mm-hmm. A řekla bych ještě, možná bych to rozdělila na nějaké roviny. Je za prvé zdravotní rovina, kdy například, jak jsem řekla, může to být ten vaginismus u ženy, anebo třeba porucha erekce nebo předčasné ejakulace u mužů. Takže ta pomůcka pomůže vyřešit nějaký zdravotní problém, ať to jsou erekční kroužky, anebo teda ty třeba ženské dilatátory. A dále zpestří pomůcka partnerský sex. Když jsou dva partneři dlouho ve vztahu, je to způsob a prostředek, jak to vyřešit, jak si to oživit, tak aby to ty dva pořád bavilo. No a potom je tady taková ta rovina té spokojenosti, když používáte pomůcku, buď to v páru, nebo i jakože sama při masturbaci, tak člověk je dobře naladěný, spokojený, odráží se to ve spokojenosti rodiny a na takové té dobré energii. Naopak, může i rozbít ten vztah? Taková sexuální pomůcka, nějaká závislost třeba na něčem, co je tak dobré, že je lepší než přítel nebo manžel? Popravdě jsem se s tím osobně nesetkala, ale může být, může, tak jak říkáte, to stát závislostí, případně tak, jak je třeba závislost na pornografii, kdy potom vlastně už to přechází do něčeho, co je až nezdravé, tak může být i závislost na pomůcce, ale vemte si, že jsou třeba páry, kde se neshodnou na něčem, co se pomůcek týče. Může to být extrémní nějaký fetiš nebo třeba nějaký sadomasochismus, kdy jeden partner chce používat extrémní pomůcky, které ten druhý nestráví. To taky může být problém. Mm-hmm. To mě napadá vlastně v podstatě s filmem 50 odstínů šedí, jako začal strašný boom tadyhle v tom, pokračuje to dál, rozvíjí se vlastně tenhle ten směr, vidíte to, dokážete to nějak popsat, monitorovat? Jo, po BDSM pomůckách je stále velká poptávka, ale není to už ani takým boomem filmu, jak to, že lidé opravdu jako touží zažívat jiné věci, ať to nějaké svazování nebo zavazování očí, tak aby vniklo tajemno do toho sexu, do postele, případně použití třeba svíček na tělo, nějaké Württembergová kolečka a podobně. Myslíte si, že ženy jsou tedy nyní v těch sexuálních praktikách odvážnější? Trošičku ano, ale pořád mám pocit, že jako kolem pomůcek a praktik je, jako ty ženy to berou pořád nějaké tabu nebo tajemno, jenom vůbec, jako kolik procent žen má vůbec nějaký svůj první vibrátor, to je pořád, ježiš, jo, ty máš vibrátor, nebo ježiš, ona má v šuplíku vibrátor, ale přitom jako sexuální potřeba je úplně na první stupnici v Maslowově pyramidě, hned vedle dýchání, jídla a podobně, takže jako vemte si, že když potřebujete uspokojit svoje sexuální potřeby, tak si vezmete nějakou pomůcku. Stejně tak, jako když k jídlu potřebujete lžíci, že jo, tak tam už se nikdo nediví, ježiš, ona má v příborníku lžíce. Tohle divné není. Ale pořád mám pocit, že i jako těm ženám přijde divné, jako že by se měli posouvat v sexualitě nebo používat nějaké pomůcky, některé si stále stojí za tím, mě stačí partner, ten mě dokáže uspokojit. Takže ono to je tak pořád jako vyvážené, půl na půl. Ještě by to pořád potřebovalo ty naše české ženy pošťoupnout trošičku dopředu. Jakým způsobem se projevuje to, když ta žena není právě jako spokojená v téhle oblasti? Co všechno to ovlivní v tom životě ženy? No já si pořád stojím za tím, že když žena není spokojená sexuálně, tak se to projevuje na celkové její spokojenosti, nervozitě, takové podrážděnosti. Přece jenom ona, jako ta energie, kterou v sobě držíte, ona potřebuje někudy jako vyjít ven. To libido se potřebuje někudy dostat.
Takže žena, která není sexuálně spokojená, je to vidět navenek, že jí něco chybí. Dokáží si tedy české ženy nějakým způsobem říct v posteli, co chtějí? No, tady to mám pocit, že je to ještě stále problém. Celkově v komunikaci. Jak jsem řekla, ženy jsou docela dost ještě zaměřené na své muže nebo na partnerovo uspokojení a neumějí si moc vykomunikovat, jak by chtěli, co by chtěli. Zase to možná srovnám trošičku s tím jídlem, když muž uvaří svíčkovou, tak žena dokáže říct, hele, kdybys to malinko přisolil, bylo by to o něco jako chutnější. No ale už nedokáže říct, hele, kdybys jako se posunul trošku výš na ten klitoris, bylo by to o něco lepší. Špatně se o tom mluví. A přitom je to taková jako maličkost, co žena může udělat proto, aby jako ten partner jí udělal dobře. Ona neví, ona ho musí navigovat. Takže je to pravda, že tam jsem slyšela to tvrzení, že pokud žena nedosahuje orgazmu nebo nemá spokojený sexuální život s partnerem, je to její vina, protože nedokáže toho partnera navést? Částečně ano. Jo, jenom ta žena zná svoje tělo a každá jsme jiná. To, co dělá dobře jedné ženě, nemusí platit na druhou. A ještě gor v případě, že ten muž měl předtím nějakou partnerku, se kterou byl zvyklý nějaký to dělat, jí to dělá dobře. A pokud to stejné použije na jinou ženu, už to nemusí platit. Ona mu to musí říct. Mm-hmm. V dnešní době v podstatě partneři jsou docela často spolu. Máte nějakými průzkumy zjištěno, jak vlastně ta covidová epidemie působí na lidstvo v té sexuální oblasti? Máme. Je to vidět v podstatě i na tom, co se děje u nás na e-shopu. A snažíme se to těm lidem doma trošičku jako zpestřit, usnadnit. Vidíme i to, že ta poptávka opravdu po erotických pomůckách stoupá, protože za ten rok bývá ponorka, já to sama doma vidím na sobě se svým manželem. A ta pomůcka nebo ta sexualita je jiná za ten rok. Pomůcky jsou žádanější a opravdu ty home office a to, že lidi spolu jsou doma, tak je to ovlivněno hodně. A zjistil jste třeba i, jakým způsobem to působí na ty vztahy? Jako stmeluje to nebo spíš jako to rozvádí lidi? Tady toto nemůžu s jistotou říct, žádná čísla nemám. Spíš se můžu orientovat jenom to, co se děje jako kolem mě nebo můžu mluvit za sebe. Jak kde? Někdo tady tohle zvládá dobře a právě si umí poradit nějakým zpestřením a vymýšlí prostě různé věci, které by se daly dělat jinak, když není jiná možnost. A někdo tomu bohužel propadá a neunese to. Takže vy byste jako sex expertka doporučila zabrousit do těch erotických pomůcek a zlepšit takhle vztahy? Pokud už to partnerům opravdu doma přerůstá přes hlavu a není jiné východisko, tak tady toto je možnost nebo cesta, kterou mohou nastartovat, obnovit nebo oživit jak sexuální vztah, partnerství a vlastně celkovou spokojenost. Ono to má dopad i na děti, na rodinu. Když jsou dva spolu manželé spokojení, partneři sexuálně, tak se to potom samozřejmě odráží i na ostatních věcech. Zmiňujete partnera, rodinu, to se nemohu nezeptat, než jak partner ten také s vámi testuje erotické pomůcky. No, já přiznám se, že kdysi to bývalo trošičku častěji, když jsem začínala testovat, tak jsme testovali kde co, sama jsem testovala častěji s partnerem, většinou takové ty partnerské pomůcky, ale teď, protože mám hodně práce, do toho ještě dálkově studuji, děti jsou doma, takže to je trošičku na ústupu, ale i přesto si rádi na sebe uděláme čas. Takže partner nežárlí na ty sexuální pomůcky, protože to se taky občas stává, že muž žárlí? To ne, to vůbec, protože ty pomůcky pro mě při masturbaci jsou spíš takovým zpestřením a doplňkem, když není doma nebo je na cestách. A když jsme spolu, tak máme jeden druhého. Máte dvě děti, jakým způsobem ta sexuální výchova probíhá u vás doma, třeba jako je tam nahota tabu, jak ty děti vedete k sexu? Já jsem právě hodně otevřená, protože s dětmi by se mělo mluvit na rovinu, tak jako se ve škole učí, že toto je koleno, toto je ruka, tak prostě tohle jsou genitálie, jmenuje se to tak a tak. Moje dcery
chodí do koupelny, když se koupu, chodí si čistit zuby, vydávají mě nahou, vědí, co to je menstruace, jaké procesy probíhají u ženy. Takže já jsem celkem k tomu otevřená, samozřejmě přiměřeně věku, protože jedna dcera má 6, druhá už teda je v pubertě, má 13 roků. Takže každá ty informace dostává trošičku podané jiným způsobem, ale přiměřeně. Jak třeba by probíhala jako vaše sexuální výchova? Bylo to takhle otevřené, také jako, že to máte už najeté, tenhle ten systém z rodiny? My máme s maminkou hodně otevřený vztah, spíš kamarádský. A tím, že moje maminka tancovala od 11 let balet a třeba tam přišla k tomu, že holky si už vlastně tenkrát holily genitálie, podpaží, nohy, takže jako já jsem k tomu byla vedena už od dětství, tak to k tomu přistupuji a takhle vlastně učím i své holky. No, nevím, jestli to dělám úplně správně, ale prostě takhle to mám. Jakým způsobem ještě by mě zajímalo, vlastně vnímá okolí tu vaši profesi jako testerka erotických pomůcek? To není úplně běžná záležitost. No, jak kteří. Když narazím někdy jakože na komunikaci s muži, tak ti se většinou k tomu staví sexisticky, což mi moc neimponuje, naopak. Nemám to moc ráda, tenhle postoj mužů, vyhýbám se tomu. Nechci být jakoby vnímána tímto prizmatem, ale umím si s tím poradit. Některé ženy to vnímají jakože nadšeně, je super, tak ty mi můžeš poradit. A někteří lidé z okolí to vnímají jako pořád takové, no, to není jako zrovna něco, co jsem chtěla jako od tebe slyšet. Tak vy studujete pedagogickou školu, mm-hmm. tak myslíte, že to může mít nějaký jako vliv nebo dopad jako ta vaše profese i v téhle oblasti? Často se setkávám s otázkou, ty chceš učit malé děti? Mám pocit, že jak kdyby to byl nějaký handicap, to, že rozumím vlastně lidskému tělu, sexualitě, partnerství. Naopak, považuji to za bonus. A je to něco, co je opomíjeno. Opomíjeno je to rodičemi, školstvím. Takže to, jaké já mám kvality nebo hodnoty pedagoga, jako vůbec nemá žádnou souvislost s tím, že pracuji pro e-shop s erotickými pomůckami a rozumím tímhle věcem. Ještě, když jste zmínila ty muže a ten šovinistický přístup mužů, co byste jako vy, jako expertka, řekla, na čem by muži měli právě nejvíc zapracovat? Co jim chybí v tom vztahu k ženám? Co vidíte na těch českých mužích nejvíc? Tak muži by měli víc se ptát té partnerky, co jí vlastně dělá dobře, protože na ženě to, že dosáhla orgazmu, občas to není vidět. U mužů je to zřetelné, viditelné, ale ta žena prostě to občas ani nedá najevo. Muž by měl dbát na to uspokojit svoji ženu, buď to jako první, když většinou se stává, že jo. Žena, když se udělá, tak já jsem nezažila, jak bych to řekla, nezažila jsem případ, kdy jako žena dosáhne orgazmu a je konec sexu. Mm-hmm. Ale když muž dosáhne orgazmu, tak pardon, jako konec sexu, jako, tak to ne. Takže na tom by měli muži zapracovat, že i ta žena, že jsou tam dva v té posteli. Jo, pokud se jenom on dosáhnout orgazmu, má možnost masturbovat. Ale pokud má sex se ženou, tak by měli oba dva. OK. Veroniko, já bych vám chtěla moc poděkovat, že jste dneska dorazila. Já děkuji za pozvání a doufám, že to bylo aspoň trošičku edukativní pro vás. Bylo to skvělé, krásná sexuální osvěta. Díky moc. A s vámi se uvidíme příště.